Tak teď jdem na to. Klapka. Klapka. Mě někdo nezná, tak se mluví. Tak, co to jsou iterables? To znamená iterovatelné položky, iterovatelné datové typy v Pythonu. Zkrátka dobře, že iterace od slova opakování nebo procházení je něco, co se dá vzít a projít pěkně prvek po prvku. Lepší než tisíc vysvětlujících slov jsou nějaké příklady. Když si vezmeme úplně jednoduché for cykly, tak for cyklem můžeme projít entici, hezky prvek za prvkem, není v tom žádná velká magie. Úplně stejně to můžeme udělat se seznamem. Můžete správně odhadnout z těch věcí, co mě napadaly, tak rekonstruují barák zrovna teď. Můžeme takhle projít řetězce, pěkně znak po znaku a tak dál. Můžeme mít i další, některé můžou být třeba i nekonečné, jako count z modulu iterTools, který umí takhle pěkně vypisovat všechny násobky pěti. Za předpokladu, že ho nezastavíme, tak to bude dělat až úplně do nekonečna. To jsou iterovatelné položky. Za chvilku to nakombinujeme všechny ty významy dohromady. Se podíváme na druhou, tak jsou iterátory. Iterátor je objekt, který zde lze získat z jakékoliv iterovatelné položky v Pythonu a iterátor jako takový si udržuje ten konkrétní stav, to znamená slouží k tomu, abychom z té iterovatelné položky, v tomhle případě máme tam text pivo, který, jak jsme si ukázali před chvilkou, jde procházet znak po znaku. Iterátor z toho vytvořený slouží k tomu, abychom dokázali ty znaky z té iterovatelné položky pěkně jeden po druhé získávat a zároveň jsme si zapamatovali, ve které fázi té iterace jsme, to zná, kterou tu položku jsme vrátili jako poslední, která bude následovat. Tím hlavním cílem teda v tomhle případě je použít funkci next na ten daný iterátor a získávat ty položky pěkně jednu po druhou. Jednu za druhou ty položky pomocí funkce next. Když dojdeme na konec, to znamená, ten iterátor je takzvaně vyčerpaný, už nemá jakou položku nám dát, tak to vrátí výjimku stop iteration, která se používá vnitřně v Pythonu, hlavně v cyklu for, což si taky za chviličku ukážeme. To znamená, iterovatelná položka je něco, co se dá procházet pěkně prvek za prvkem. Iterátor samotný už je taková nadstavba nad tím, která nám dokáže ty jednotlivé položky dávat jednu za druhou a dokáže si pamatovat, kde jsme skončili. Iterátor, aby to bylo jako trochu ještě složitější, tak iterátory jsou taky iterables a jde je procházet samozřejmě prvek za prvkem a my si ukážeme, že interně se vlastně z každé iterovatelné položky ve finále ten iterátor děje, nebo se s ní teda vytvoří, dřív než se při té iteraci prochází. Tady máme jednoduchý příklad, vytvořili jsme iterátor ze seznamu a ten jsme pomocí list comprehension prošli a vypočítali jeho druhou mocninu. Takže iterátory jsou nadmnoženou iterables, iterovatelných položek. Iterátory si ale pamatují svůj stav, to znamená, že ve chvíli, kdy je ten iterátor vyčerpaný, tak, já to mám asi dobře udělaný ten slide, to je super. Takže ve chvíli, kdy je ten iterátor vyčerpaný, tak už se nedá projít znova. On si pamatuje, že už jednou došel na konec, že už všechny svoje položky vyčerpal, už nám dal pomocí té metody next úplně všechno, co mohl a tím pádem, když budeme chtít skrz něj projít ještě jednou, tak už se nám to nepovede. Já se vím jenom, co je na tom věděl. To já vám ukážu potom. Protože jsem to rozbil, když jsem tam samozřejmě na poslední chvíli něco přidal. A víte co, já to zkusím nahodit, jak vydržte břinku. To, co přeprogramuje. Umělec v akci. Prdíme na slidy, uděláme si to pěkně. Uděláme si to takhle, to zkusím z YouTube. Tady je 15. Jo. Tak, když se podíváme for cyklus vlastně na pozadí z každé té iterovatelné položky, kterou my mu dáme, ať je to seznam, ať je to nějaký řetězec, ať je to entice a podobně, tak on z každé té iterovatelné položky ve finále ten iterátor vytvoří. A to má jednu velkou výhodu, protože když se pokusíme si nějakým jednoduchým způsobem naimplementovat for cyklus, aniž bychom použili for cyklus, ale použijeme ten druhý dostupný v Pythonu, tedy cyklus while, a pokusili bychom se si ten průchod
tady v tomhle případě tím řetězcem udělat pomocí cyklu while, tak tady tohle to nám bude fungovat, tady ta implementace, kdy vlastně bereme index pěkně jeden za druhým a doptáváme se na tu konkrétní položku v té dané sekvenci, tak nám to bude fungovat, ale jenom tam, kde se na tu konkrétní položku můžeme doptat. Což ne u všech iterovatelných typů lze se doptat na konkrétní položku. Takže tady tahle implementace cyklu for by mohla fungovat, ale nebude fungovat úplně pro všechny datové typy, pro které by mohla. Zatímco tady tahle druhá implementace by se dala označit za tu, tak jak vnitřně funguje Python, když provádí cyklus for. Nejdřív se vezme nějaká sekvence, jako základní stavební prvek všeho toho cyklu for, a z té se udělá iterátor. A ten cyklus for se nám potom snaží, nebo volá nám na tom iterátoru funkci next, která nám vrací další prvek, tak dlouho, dokud ten iterátor není vyčerpaný a nevrátí nám tu výjimku stop iteration. V tu chvíli ten cyklus for končí a pokračujeme klasicky, že jo, tak jak známe programem, vesele dál. Takže když jsem na začátku říkal, že tam ty ukázky byly ukázky vlastně iterables, iterovatelných položek, tak ve skutečnosti se uvnitř z nich stejně stával iterátor a cyklus for pomocí iterátoru a volání funkce next nad tím iterátorem nám z toho pěkně vytahoval položku po položce. S iterátory se v Pythonu potkáváme na spoustě míst, ať už chceme nebo nechceme, protože spousta vestavěných funkcí v Pythonu nám iterátory vrací. Například funkce enumerate, která nám umí iterovatelnou položku očíslovat, to znamená, ke každému tomu prvku té iterovatelné položky nám vrátí nejenom položku samotnou, ale i její index, která je v tom pořadí, tak ta nám v tomhle tom případě funguje jako iterátor úplně stejně, takže můžeme na ní volat funkci next a ona nám vrátí tu další položku. Hodně se to taky využívá ve forcyklech. Podobně jako funkce zip, jako funkce reverse a mnoho, mnoho dalších. Tady tahle funkce enumerate vrací teda přímo iterátor. Za chvilku se dostaneme k tomu, proč tady tohle to vlastně zdůrazňuje. Existuje ještě speciální, řekněme, podmnožina iterátorů, což jsou generátor iterátory. A aby jsme jako do toho nezacházeli úplně moc jako do hloubky, aby vám s tím zbytečně neplantal hlavu, tak si to představte tak, že generátor je zkrátka iterátor, který si můžete naprogramovat sami. Existují tři jednoduché způsoby, jak to udělat, a ty samozřejmě díky tomu, že si to můžete napsat sami, tak to má jako hodně velké množství flexibility a můžete si tam udělat jakýkoliv klidně i nekonečný generátor v podstatě čehokoliv, který bude paměťově nenáročný. Takže generátor se dá naprogramovat, ten nejsložitější případ je asi pomocí třídy a to jako na to, že to v podstatě nic moc jako nedělá, tak je to dost jako složitý. Jenom jako taková ukázka, zbytečně to moc jako neskoumejte, prostě to. Je to složité. Na to jako blbost tady tohle to dělá, tak je to složité. Samozřejmě pokud budete chtít, tak se tady, je tady tohle to strašně mocné a můžete si tím naprogramovat, na co si jenom vzpomenete. O dost jednodušší, tady si je ukázáno, že to teda jako opravdu funguje, že to vrátí generátor, a na který se dá potom zase použít volání funkce next, tak dlouho, dokud to nehodí stop iteration výjimku. Takže by se to dalo klidně použít ve for cyklu, stejně jako jakýkoliv jiný iterátor. Druhá možnost, jak si takový generátor napsat vlastní, je pomocí funkce. Ta funkce má jednu zvláštnost oproti úplně obyčejným funkcím, a to je, že místo klíčového slova return pro použití návratové hodnoty používá klíčové slovo yield. Jak to funguje? Funguje to tak, že ta funkce se na začátku spustí, provede nějaký výpočet, provede cokoliv si zamanete, a ve chvíli, kdy dojde na to klíčové slovo yield, tak vám vrátí tu hodnotu, která je za tím yieldem napsaná, a ta funkce se zastaví. Ona zamrzne, ta hodnota se vrátí, úplně stejně jako kdyby byl použitý return, jenomže ta funkce jako kdyby nezmizí a ona tam pořád je uložena a pamatuje si, ve kterém stavu skončila. To znamená, vy když ji zavoláte znovu, tak ta funkce se pustí od toho yieldu, kde skončila, zase dál a bude vám takhle postupně vracet ty jednotlivé položky vašeho generátoru, klidně do nekonečna, když si to zamanete, tak dlouho, dokud prostě bude co vracet. Takže to je druhá možnost pomocí funkce, taky máme iterátor, dá se na to volat funkce next, která na to postupně bude vracet a vidíme, že i když tady žádný yield, teda je tady yield, ale není tady žádný race, neřešíme tady žádné exceptiony, žádné výjimky, nic takového, tak vidíme, že když se ten náš
generátor vyčerpá, tak to automaticky vyhodí stop iteration, takže udělalo to spoustu magie za nás. Poslední a nejkratší a mnohdy i asi nejvyužívanější je pomocí výrazu, kdy se používají tady tyhle kulaté závorky. Vypadá to dost podobně jako list comprehension, jenom místo hranatých závorek jsou tady závorky kulaté. A tady tímhle zápisem vytvoříme taky generátor, generátor iterátor, na který je možné volat tady tuhle funkci next, což je taková, prostě takhle poznáte iterátor, že na něho jde zavolat funkci next a on vám něco vždycky vrátí, případně vyhodí tu výjimku. Že takhle je ten nejlepší způsob. Mimochodem, kdo to sledoval, tak si všiml, že všechny tady tyhle tři generátory, které jsem teď napsal, implementovali to též. A takže se to dá z třídy zcvaknout i takhle na jeden řádek, taková jednoduchá blbost. Vrátí nám to stop iteration ve chvíli, kdy zkrátka dobře dojdeme na konec. Já jsem tady celou dobu ukazoval, jakože ten iterátor je takový dost jednoučelový, všude jsem na to volal tu funkci next, on mi vracel ty jednotlivé prvky, až to došlo na konec, byla výjimka, hotovo. Používá se to interně hodně často, protože ten iterátor toho pro ty jako potřeby práce s nějakýma sekvencema moc jiného neumí. Vytvoříte iterátor tady z tohohle z toho jednoduchého textu, který by vám měl tím pádem vracet čtyři znaky jedné pěkně za druhým. Vy se nemůžete zeptat, co je na druhé pozici, to jako nefunguje, protože u iterátoru se nedá psát na jednotlivé položky, ptát na jednotlivé položky. Vy se nemůžete zeptat na to, jak ten iterátor je dlouhý, to znamená, kolik vlastně tam toho ještě můžete očekávat. Nic z toho tam takhle přímo nefunguje. A teď se dostáváme pomaličku, ale jistě k tomu našemu oblíbenému range, který nám ve forcyklech strašně často pomůže, když potřebujeme nějakou operaci zopakovat určitý počet krát. Protože jsem zaslechl, že range vrací iterátor. Což není pravda. Hned se na to podíváme, jak to vlastně funguje. Range je bez diskuze iterable. To znamená, je to iterovatelná položka, protože když to takhle pěkně nacpeme do cyklu for, tak vidíme, že se nám to třikrát zopakuje. Díky tomu, že je to iterovatelná položka, je to iterable, tak z ní lze, já už jsem dneska mluvil dvě hodiny, už mi to nejde, tak z ní lze vytvořit logický iterátor. Tady jednoduše si vezmeme a z range si vytvoříme iterátor. Máme tady nějaký range iterátor, tady to vidíme. A to znamená, z jakékoliv iterovatelné položky, včetně range, jde ten iterátor vytvořit, žádná velká magie. Ale ten range samotný iterátorem není. Když z něho já manuálně ten iterátor nevytvořím, tak range jako takový iterátor není. Takže nejde na něho zavolat funkce next, která by nám mohla vrátit nějakou tu položku. Další zajímavá vlastnost range, která souvisí s tím, že to není iterátor, je, že se nám při průchodu nevyčerpá. Že my když si tady vytvoříme range, uložíme si ho do nějaké proměny a tady si ho pomocí list comprehension projdeme poprvé, tady si ho celý projdeme, vypočítáme ty druhé mocniny pro ty jednotlivá čísla, tak tady na tom dalším řádku můžeme udělat to též, to znamená, zase si ho můžeme projít a máme pořád ty samé. V tom příkladu, který byl někde na začátku, jsme viděli, že když jsme tohle zkusili udělat s iterátorem, tak to nefungovalo. Iterátor se po prvním průchodu vyčerpal a už tam neměl nám co dát. Takže range, další důkaz toho, že range iterátor opravdu není. Když se podíváme na nějakou ukázku toho rychlého porovnání mezi rangem a generátorem, námi vlastním napsaným, tak tady máme nějaké čísla, range 1000, to znamená, vrátí nám to 1000 čísel od 0 po 999 a máme tam nějaký generátor, který nám pro všechny tyhle čísla by měl postupně generovat druhé mocniny. Zatímco u range se můžeme zeptat na to, jak je dlouhý, tak u námi napsaného generátoru to prostě nepůjde. Tam se nemůžeme zeptat na tu jeho délku. Zatímco u range se můžeme zeptat na konkrétní číslo na konkrétní pozici, tak u generátoru tohle to taky nefunguje. Generátor není subscriptable. Další zajímavá vlastnost je, že zatímco u range se můžeme zeptat, jestli nějaká položka v něm je, aniž bychom změnili jeho stav, to znamená, on nám řekne, jo, stovka tady v tom range je. A když se zeptáme znova, tak ano, stovka v tom range je. Zatímco když se takhle zeptáme u generátoru, tak poprvé nám odpoví true, jenomže tím se změní stav toho generátoru, protože už tu položku vydal ven. A díky tomu, když se na to zeptáme znova, tak už nám to vrátí false. Takže tady tohle, tady máme jako porovnání jednoduché mezi rangem a tím generátorem. Vidíme z toho, že ten range toho umí
daleko víc než generátor samotný. Takže když to teda není generátor, není to tím pádem ani iterátor, tak co to teda je? Range je stejně jako další iterovatelné typy, jako jsou listy, entice, řetězce a další. Pauza. Je sekvence. Tak, co bych chtěl dělat? 5x12, 3x nefilter, 1x10. Reklama. Tak jsou 10 in range? 10, to jsem měl, že? Tak, 12 ještě. Jo. Tak, nefiltry. Tady, tu. Co bude objednané teda? Tady v kalamáru. Co? Kalamáru. Já myslím, že už dobrý. Tady. Můžu poprosit na nás? Určitě, já tady ještě ponesu plno bytí. Jo, a teď si poprosím. Ano, až potom, já až přijdu. Zpátky k tomu range. Když teda range není iterátor, protože jsme si ukázali, že má spoustu možností, kterýma iterátory jako takové vůbec jako nedisponujou, tak by bylo dobré odpovědět si, co ten range vlastně teda je. Je to typ datový, který je odvozený od sekvence. To znamená, že je to založené na dost podobném základu, jako jsou seznamy, entice, jako jsou řetězce a podobně. Tady to můžete vidět, tady je důkaz. Range is instance of sequence. Jenomže samo o sobě by to zase úplně nedávalo smysl, protože my víme, že range je o dost úspornější než klasická sekvence ve formě třeba listu. Protože my víme, a tady jsem to někde i zkoušel, jo, tady jsem si vytvořil range, který by měl obsahovat nějakých 3000 prvků a z toho range jsem zkusil udělat list. To znamená, že jsem prostě vzal a vytvořil seznam 3000 hodnot. A zatímco velikost toho range paměti je jenom nějakých 48 bytů, tak velikost toho seznamu je 27 000 bytů. To znamená vidět, že ten seznam jako takový má co do paměti, jakože zabírá daleko více místa než ten range. Range je totiž takzvaná lazy sekvence, to znamená, je to sekvence, která disponuje všema těma vlastnostma, které sekvence mají. Můžete se zeptat, jak je dlouhá, můžete se zeptat na konkrétní prvek a tak dále. Průchodem se nevyčerpá, tak jako běžný iterátor, ale zároveň si neuchovává v paměti najednou všechny prvky, které ta sekvence jako taková obsahuje, ale vždycky, když se na nějakou konkrétní doptáte, tak vám je dopočítaná a vrácena. Případně pokud se zeptáte, jestli tam nějaká je, po případě kolik jich tam je a podobně. Takže range jako takový iterátor nevrací, dá se iterátor předělat, ale jinak je to speciální typ sekvence. A to je vše. Máte někdo nějaký dotaz? Já mám zvídavý dotaz, co vlastně je v těch 48 bajtech, nemusíš bajt po bajtu, ale co vlastně ten range teda pamatuje? On si pamatuje ten start, konec a step. A takže když nemá pozici. On nemá pozici. Pozici má až ten iterátor, který z něho vytvoříš. Jo. Takže když třeba řeknu ten range hranatý závorky 48, tak co se vlastně stane? Vytvoří se ti lazy sekvence, která si pamatuje, že má sekvenci už mám sekvenci range 3000 a do ní dám hranaté závorky 48. Hranaté závorky 48. Se vypočítá z té sekvence, které... A jak se to vypočítá? To se tě stačí. Číslami. To někde v tom slávství. 48 krát ste, zkontroluje se, jestli je to menší než konec. To jsem chtěl, aby si řekl. Já mám ještě dotaz. Teď jsme se bavili o Python 3 a pro pamětníky, kdybychom jako se vrátili do Python 2,
A tam víme, že je range a X-range, tak jaký je mezi tím rozdíl? X-range je v Pythonu 3 to, co jsem ukázal, jako v Pythonu 2, když řeknu X-range, tak je to, co jsem ukázal tady v Pythonu 3, zatímco v Pythonu 2 range vracel seznam. Jo, takže celý seznam a tudíž by velikost toho seznamu byla shodná s velikostí. Jo, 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 to je. A tak se to poměrně dlouho počítá, když děláš v Pythonu 2 range 10 miliard, tak to prostě přičítá jedničku 10 milionů. Já bych můžeme dotaz, může mít k jednomu range nebo k jednomu iterovatelnému prvku více iterátorů? Mm-hmm. Každý ten iterátor je samostatný úplně a každý ten, je tam jedna výjimka, nebo každý ten iterátor je samostatný a sám si pamatuje, kde zrovna v té iterovatelné položce skončil. Je tam jedna výjimka, když bys chtěl udělat kopii iterátoru a zavolal si iter funkci na iterátor, už existující, tak ti to vrátí sebe sama. Nevytvoří se ti kopie iterátoru. No, to je jedna z definic iterátoru, že on musí, když se zavolá iter, vrátit sám sebe, nesmí vytvořit kopii. Takže když chceš více iterátorů jedné iterovatelné položky, zavolat vícekrát iter na tu položku, jo. Ne sám na sebe. Tak když máš jenom iterátor a chceš to projít znovu, tak co děláš? Když jsi to prošel, tak už se nikdy nemůžeš vrátit. Je to prostě aha. Jenom dopředná věc. Ale pokud chceš někde a víš, že to budeš muset jako procházet no, víckrát, tak můžeš podle mě udělat nějakou deep copy nebo něco takového. Ale když už máš iterátor a nemáš původní objekt, tak z toho iterátoru to nevyvládíš. Ne, ten to neví. On to neví. Ten jako já. Ti to řekne jako zafon. Ten konkrétní typ iterátoru si to může nějak jako pamatovat, ale nejde to obecně. Tak jo, to je vše, přátelé. Prosím tě ještě. No tak děl... No,